Romane, tak jaký byl v první trénink na ledě? No, po takové dlouhé době vlastně já jsem nestal na ledě asi od března, kdy to skončilo, takže jako bylo to celkem ostrý start. Kluci už jsou pár dní na ledě, asi 5 dní, takže už ten trénink trošku tak jinak vypadal a bylo to hodně bruslařský, ale já si myslím, že jsem to zvládl, že to vidí horší. Už zítra Vítkovice čeká zápas proti Zlínu. Berete to jako pozitivum tenhle pohár, nebo byste spíš chtěl právě ještě potrénovat na ledě? Já budu ještě trénovat nějakou dobu a uvidíme, kdy naskočím do zápasu. Já si myslím, že zatím není kde spěchat, protože nic není zatím jistý, nikdo nic neví, takže já si myslím, že není kde spěchat. Všiml jsem si, že jste trénoval s helmou, která ještě nemá poflexisko, tak jak vy to vnímáte? Bude to pro vás velký nezvyk? Tak určitě bude, no. My jsme se snažili tam trošku, Roman Šimíček tam trošku zaloboval, jestli by nešla udělat nějaká výjimka na svazu, protože přece jenom jsem s tím plexem nehrál 15 let, ale myslím, že to nešlo, takže nějakým způsobem si budu muset říkat a ještě jsme přišli na to, jaký to plexi tam dál na tu helmu, takže kvůli toho jsem ještě dneska neměl to plexisko a musíme si něco vybrat a uvidíme, jak to bude. Čím ti to vlastně vadí, Robane? Ve výhledu, nebo se to mlží? Nebo... Já si myslím, že spíš to je takové mentální už, že už jsem na to tak prostě zvyklý, že mi tam vadí všechno před těma očima, takže ale jako není to nic, na co bych si asi nezvyknul, nebo to nějak pořešíme, že to si to třeba trošku zvednu a doufám, že nějaký rozhodčí k tomu budou přihlížet nějakým způsobem, takže uvidíme. Vlastně už je jenom pár kluků, kteří dohrávají bez toho plexi. Je to nějaká známka toho, že se člověk nebojí, takový jsem tady, Ne, já si myslím, že to bylo vždycky tak a tím stylem hry, jakým jsem hrál, tak vlastně jsem nesměl mít to plexi. Jako já jsem tam přišel jako mladý kluk a měl jsem to plexi, protože jsem samozřejmě přišel tady z Evropy a jednou jsem si nasadil helmu, když jsem šel na trénink a už tam to plexi nebylo, takže kluci mi ho sami sundali, takže já jsem si nemohl moc vybírat, jestli jsem chtěl nebo nechtěl, ale bylo mi odebráno to plexi a takhle jsem začal hrát bez plexi. Takže tady vám kluci nasadí plexi a zase nebude na úběr. Přesně tak, asi takhle. Romane, NHL se přece jenom rozjela se, věřil se tomu, že se to povede, že se to dotáhne do poslední fáze a opravdu se začne hrát? No osobně jsem tomu moc nevěřil, ale povedlo se jim to a teď tam jsou, no a já jsem rád, že jsem tady. Sleduješ to nějak? Vůbec ne. Nějaká nostalgie nebo něco, tak člověk uvidí, tak něco vidím na tom Instagramu, takhle, co tam kluci dávají za fotky, jak to tam snáší v tom bubble, nebo jak oni tomu říkají v té kopuli, takže něco tam dají, takže se akorát o tom podělím s přáteli a říkám, jsem rád, že jsem tady. Podle tvého pohledu Dallas, jaké má šance, jaké má ambice? Teď je to tam asi strašně těžké, protože ten, kdo bude mít dobrý start a chytne se od začátku, tak ten má největší šanci, takže já si myslím, že tam jsou všichni na stejné startovní čáře a uvidí se, kdo chytne ten start, protože ten start bude strašně důležitý. Ty jsi v tom měl od začátku jasno, že se nechceš vracet. Přemlouvali tě, volali ti, obvolávali, zkoušeli zlanaři? Ne, to ne, my jsme se akorát domluvili a ten generální manažer mi vyšel strašně moc vstříc a znal to moje stanovisko, proč jsem se rozhodl tady zůstat a pochopil to a říkal, že zůstaneme akorát v kontaktu, s klukama si volám. S hlavním trenérem jsem si ještě taky volal, ještě teďka nedávno, asi týden zpátky, ale jenom se ptám, jak se mají kluci, jak to tam zvládají a takhle. A takhle víceméně máme akorát takový dobrý vztah, takže si voláme jenom starý, ale vůbec ne jako z toho pracovního hlediska, že by nějak přemlouvali, tak to vůbec ne. Naštvaní nebyli z pracovního hlediska? Nebyli naštvaní, říkám, pochopili moje důvody, proč jsem se tak rozhodl a brali to na vědomí. Co s kluky, seš ještě ve skupině? Jsem pořád, ještě mě nevyhodili, takže vždycky ráno se probudím a má tam třeba 30 SMS z té skupiny, takže vždycky přečtu, co tam kluci řeší a jak to tam snáší. Máš zprávy třeba, jak fungují teďka při tom rozjezdu? No tak teďka úplně jak fungují, tak moc zprávy nemám a ono na té group tam si většinou řeší blbosti, takže my tam spíš jenom tak nějak srandujeme, než aby se řešili nějaké důležité věci. Já si myslím, že ti kluci taky se chcou nějak rozptýlit a nemají moc na to příležitost, když tam jsou pořád zavření s těmi samými lidmi, takže já si myslím, že takhle to je psychicky hodně náročné a zatím tam snáší dobře. Ty rozptyluješ občas nějakýma poznámkama? No, tak jsem tam něco hodím, nějaký příspěvek, ale snažím se to omezit.
přece jenom aby mě ještě nevyhodili, abych tam furt nějak tak byl, takže... Takže tam moc radši do nich nerypu takovým tím způsobem, že ještě jsem zůstal doma a podobný keci, takže to si radši nechám pro sebe. Co říkáš na rozjezd Kubalíka mladého? Včera zahrál. No já jsem viděl, že měl 5 bodů snad, takže je to super. Toto jsem měl Ondřej Palát vlastně, myslím, že taky měl dokonce tam 5 bodů, takže kluci jsou šikovní, kluci jsou mladí a jde vidět, že se na to dobře připravil. Jak jsi to párkrát bránil, tak jak se ti bránil vlastně Kubalík, když jsme konkrétně tohle toho? Jsme snad proti sobě hráli jenom dvakrát, si myslím teďka jako proti tomu Chicagu, když tam byl, takže myslím, že nám dal zrovna, myslím, že 2 góly nebo kdy z přesilovky. Takže on se, je to šikovný hráč, má vynikající střelu a když tam stojí na té přesilovce a dostanete na ten one timer, tak to umí krásně vystřelit. Super spoluhráči, že jo, takže oni si dokážou se vyhodit. Přesně tak. Jde vidět, že jim to sedí. Jak na tebe působí ta nejistota? Sám si to zmínil, jestli se to bude hrát od 18. září nebo z extraliga nebo z... Tak. Já, na mě to nepůsobí nějak, já už to nějak tady ty věci neřeším, bude se hrát, nebude se hrát. A snažím se teďka akorát jenom připravit, dostat se trošku do formy a uvidíme, jak dlouho to bude trvat, jestli to bude měsíc, dva nebo tři. To, já si myslím, že to nikdo neví teďka, nikdo nám to nedokáže říct, takže bychom akorát tady polemizovali. Máš představu, kdy by ses mohl objevit v zápase v rámci té přípravy? Já si myslím, že se domluvíme s trenérem, až se budu cítit dobře na tom ledě a budu vědět, že se tam nezraním, takže tak nastoupím. Do té doby budu trénovat a připravovat se a až budu vědět, že jsem připravený, tak nastoupím. Každopádně tento týden to nebude. No, tento týden to určitě nebude. Romane, klasické zvykání na nové rozměry, na jiný styl hry, tak co v tom pro tebe bude nejtěžší, myslíš? To nám řekne až čas, si myslím, takže uvidíme, až to nastane teďka zase ten rozměr, si myslím, já jsem tady poprvé na tom úzkém ledě a zase tak špatný to nějak nevypadá, takže je to celkem dobrý. No. Uvidíme, jak je tady ten styl toho hokeje a co se bude chtít hrát a pak se uvidí.